Čau lidi, vítáme vás u nového videa a dneska jsme si pro vás připravili cibulovou challenge a nebudeme to dál prodlužovat a jdeme na to. Doufáme, že se vám to bude líbit. Jdeme se zakousnout. 3, 2, 1, teď. Kurva. Ještě horší. Pardon. Jste kakao, ty vole. Ještě ne. Fuj. Mami, Ale ty vole! co děláš? No, vy jsi tam pokazil.